Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové. Dovolte mi, abych vás jménem organizátora Evropského festivalu duchovní hudby spolku Kolegium pro duchovní hudbu pozval k 25. jubilejnímu ročníku tohoto festivalu, který se v našem regionu, to znamená v česko-bavorském pohraničí zde na Klatovsku, Bodenmajsku a okolí, bude konat ve dnech 18. května až 12. června. Tento festival se po 25. představí pomocí 23 těles a tento festival přinese do našeho regionu celkem 38 hudebních vystoupení v podobě koncertů či hudebních doprovodů bohoslužeb na obou dvou stranách hranice. Většina akcí proběhne na české straně, menší část na bavorské straně, nicméně to, co nás skutečně těší, je obrovský zájem těles, která se k nám vypraví. Jste srdečně zváni na všechny tyto akce. Samozřejmě nemá smysl je zde vyjmenovávat, je jich opravdu hodně. Nicméně odkážu vás na náš festivalový web, který je www.fdh.klatovinet.cz. Zde můžete najít všechny informace. Těšíme se na setkání s vámi.